Vážené kolegyně, vážení kolegové, dobrý večer. Já děkuji za pozvání na toto fórum. Je to možná ode mě troufalost stoupnout si před biochemiky a vykládat vám něco o křehkosti seniorů, ale domnívám se, že nástin, který já mám nelehký úkol, zvládnout to ve 20 minutách a doufám, že se toho zhostím, vlastně nastínit nové pojetí geriatrického pacienta, ne podle věku, ale podle jeho stupně soběstačnosti. Stárnutí, jak definovat stárnutí? Stárnutí podle mého názoru je jediná spravedlnost, která čeká nás všechny při troše štěstí. Ale bohužel se ho dožíváme tak nějak v různých kvalitách. Ne každý má to štěstí, že se ho dožije dlouhověkosti třeba v plné síle a bez nějakých handicapů. Je tady samozřejmě tím, jak stoupá úroveň dnešních specializací, superspecializací, možná je to i do určité míry negativum vlastně tohoto pojetí, vlastně, co se týče seniorů, protože u seniorů tam je potřeba komplexnost a mezioborová spolupráce. Zvýšená naděje dožití vlastně vyššího věku, ta je na základě tedy zdokonalování diagnostiky, zdokonalování vlastně terapeutických zásob. Prodlužuje se délka života a jde o to, v jaké kvalitě. Čili faktory ovlivňující kvalitu života, to vlastně jsou zdravotní problémy, osamělost, ztráta smysluplnosti, soběstačnosti, potřebnosti v tom stáří. To snad je největší vlastně taková deviza toho stárnutí. Myslím si, že pro každého, i v tom mladším věku, ale ve stáří obzvlášť. Aspoň je to velice citlivě vnímáno. Soběstačnosti, autonomie, sociální podmínky, a věková segregace do určité míry i diskriminace, mám-li to tak říci. Bohužel i v řadách nás zdravotníků mnohdy. Vlastní onemocnění ovlivňuje genetika, vnější vlivy, které jsou čím dál tím více negativní, involuční změny, kterým se nikdo z nás nevyhneme, vlastní přičinění, bohužel, které vidíme a které je zcela zbytečné, a pakliže známe rizikové faktory onemocnění ve stáří, tak se tomu dá solidně vyhnout. Je to dehydratace, polypragmázie, na které bohužel participujeme i my zdravotníci, nedostatečné užívání léku nebo nadbytečné užívání léku, bohužel se tady týká i záměny léku, které naši seniori bohatě využívají, takže vlastně jsou intoxikováni. Já si myslím, že velký prospěch by byl, kdyby na emergenci takové ty stavy apatie, pádu, nejasné etiologie, my jsme dělali možná hladiny léků, to bychom se asi dozvěděli. Věci psychické příčiny, kdy bohužel vedle ztráty partnera vídáme i ztrátu dítěte a další rodinné problémy. Takže mám-li to tak shrnout, tak vlastně na toho seniora je kladeno mnoho a mnoho úkolů. Mluvíme o takzvané adaptaci ve stáří. Negativní stránky adaptace přicházejí většinou již z mladšího věku, přičemž hlavní úkoly seniora vlastně jsou adaptace k poklesu tělesných sil, vyrovnání se s odchodem do důchodu, příjem nové společenské role, návyky správné životosprávy a jiné a jiné. Já si myslím osobně, že je ze všeho nejtěžší takovéto presenilní období, teď abyste se neurazili, mezi 50 a 60 vlastně, kdy jsou zvyšovány stále více prostě nároky na nás. Rostou nám děti, máme čím dál tím vyšší nároky v zaměstnání, kolikrát nejistota v zaměstnání. Tady zdravotníci, my to ještě neznáme, ale ostatní profese vlastně přicházejí o zaměstnání. Je to větší handicap než cokoliv jiného. Je tam depresivita. V důsledku toho potom samozřejmě ten člověk má řadu psychosomatických onemocnění. A to my jako lékaři mnohdy nemůžeme ovlivnit. Je také příjem nové společenské role, která není vždy optimální. Samozřejmě je tady nižší vlastně, nebo vyšší sociální dopad. To znamená, je to spíše jakoby negativum, ale já bych tady nechtěla strašit, protože si myslím, že vlastně strašení těmi seniory, když říkáme, že v roce 2050 bude o 30% seniorů více, tak to v nás vzbuzuje negativní emoce, přičemž vlastně strašíme sami sebou, že jo? Protože to budeme my, kteří se dožíváme toho věku vyššího. V čem spatřujeme kvalitu péče? Tak hlavní vlivy, které ovlivňují, bohužel, jsou
náš takový handicap, a to je nepřiléhavost poskytovaných služeb. Mnohdy se kloníme k tomu být vlastně přes příliš horliví a někdy vůbec ne. Narůstají specializace medicíny, o tom jsem již mluvila. Pochopení zdravotních problémů geriatrických pacientů, což chce takový jakoby psychosomatický náhled toho člověka. Komplexní řešení jejich potřeb, větší účelnost vynakládaných prostředků. Tam, kde vidíme, že prakticky je dekompenzace kognitivních schopností nejít do, jak se říká, nákladných operačních výkonů a tak dále, protože ten komfort toho člověka vlastně nevylepšíme. Změna tradičních přístupů, účelná diagnostika, terapie, hodnocení, ovlivnění funkční zdatnosti, a proto právě jsem si vybrala to téma geriatrické syndromy. Protože tady chápeme člověka už ne podle věku, jak se dřív říkávalo, 65 let a více a dlouhověkost od 90 let a tak dále. To nic vlastně neříkalo, kromě věkové nějaké hranice. Ale jejich funkční zdatnost, jejich postižení, jejich schopnost být zapojen do společenského procesu, to je to, po čem bychom měli se ptát. To znamená, to je to, jaké si kritérium, které bychom měli hodnotit. Prevence je aktivní stáří, význam činnosti a sociálního kontaktu, postupné uvolňování z aktivit, no při tom, jak děláme a budeme dělat, já nevím, do kolika let, samozřejmě se nám to nevyhne, budeme nuceni vlastně být, jak se říká, v centru činnosti, přetěžování nahradit méně zatěžujícími úkoly a přitom respektovat vůli toho jedince. My se málo stále ptáme, co vlastně ten člověk chce. Ono, kdybychom se zeptali, a když se ptám ve své ambulanci na to, prostě co vlastně, v čem spatřují pozitivum, tak všichni, valná část, tedy ne všichni, ale valná část odpovídá, já už mě to tady nebaví, že jo, prostě, což je strašný prostě teda, protože to vlastně vám bere veškeré zbraně z ruky, ale na druhou stránku jsou i takoví jedinci, kteří říkají, já vlastně nic nestíhám, já mám pořád co dělat, jo. A to je ten aspekt, který je u toho velice důležitý. Čili predispozice k onemocnění jsou, jak jsem říkala, involuční změny, psychické vlivy, dehydratace, malnutrice a sociální vlivy. Takhle, když to vidíme, tak to je takové docela jednoduché. A ono v tom stáří vlastně je to o jednoduchostech. To není žádná složitá, bych to řekla, žádný složitý proces. Co se týče involučních změn, taky velice krátce, já to tady zkrátím, vlastně involuční změny, když bych to měla shrnout, tak je to hodně o pojivu, o kolagenu, který se stává méně pružný, méně vlastně kvalitní jako tkáň, a v důsledku toho vlastně dochází i k změnám, ať už se to týká kardiovaskulárního systému, kde dochází vlastně velice často k poklesu počtu pacemakerových buněk, poklesu počtu kontraktilních kardiomyocytů, s tím vznikající arytmie, zmnožení intersticiálního pojiva, snížení podajnosti levé komory, což se projevuje i tím, že prakticky tlak, který měl třeba jedinec vysoký během svého předchozího života ve stáří, ho má nižší, a ještě k tomu připojená dehydratace vlastně by měla alarmovat na to, aby abychom ten tlak častěji kontrolovali. Dále potom arteriální řečiště. Já tady nechci zasahovat vlastně do těch věcí, které jistě všichni známe, o tom bylo již mnoho hovořeno. Častá arytmická forma ischemické choroby, která by ani sama o sobě nebyla negativní, ale léky na to velice handicapují toho jedince a souvisí vlastně srovnání toho člověka do vlastně třeba u varfarinizace do rozmezí terapeutických je velice složité právě na základě jeho dalších involučních změn, třeba přes jaterní tkáň a pokles enzymatické reakce jeho. Respirační systém je dán vlastně tím, že osteoporoticky se vlastně mění i tvar hrudníku a potom samozřejmě i, ať už se to týká třeba ciliárního epitele, a nebo který se podobá vlastně ve stáří jakoby epitelu u chronických kuřáků. A samozřejmě potom i k tomu, že dochází vlivem dehydratace k zahuštění vlastně veškerých negativních faktorů, bakterií a z toho vyplývající tak limitující jeho život zápaly plic a mnohdy i tristně dopadající.
Změny gastrointestinálního traktu souvisí hodně s farmakokinetikou a dynamikou toho léku, protože dochází k atrofii žaludeční sliznice a tím vlastně dochází i k poruše třeba rezorpce určitých léčiv, dochází i k změnám ve střevních klcích, je tady častá bakteriální disbalance, na kterou tak zapomínáme při podávání tak častých a poslední dobou stále, bych řekla, silnějších antibiotik. Změny žlučníku, jater, pankreatu také souvisí s tím, že prakticky banální záležitost, jako jsou průjmy, jsou mnohdy vyšetřovány složitě od kolonoskopie počínaje, konče prostě tedy, já nevím, CTčkem a tak dále a zapomínáme na to, že vlastně ve stáří může dojít i k insuficienci slinivky a tím i snížení enzymatické odpovědi, takže pakliže je tedy vystaven třeba u obézních jedinců chronickému přetížení vlastně slinivky. Stačí dát potom tedy vlastně enzymy a je po průjmech. Změny močového systému, ať už glomerulární filtrace nebo clearance kreatininu, jsou ve stáří samozřejmě změny. Pohlavní hormony u žen se tomu hodně věnujeme, u mužů stále málo, myslím, že stále bychom se měli více a více starat o tu část našeho pohlaví, která tak vlastně dříve odchází oproti stále ženské populaci. Myslím si, že na to je málo myšleno. Štítná žláza, tam dochází samozřejmě také ke ztrátě vlastně funkční tkáně a je nahrazována tedy vazivem a tím pádem dochází velice častému problému, jako je hypotyreóza a velice často zaměňovaná za dehydrataci nebo demenci, že jo, velice často vídám, prosím o hospitalizaci a SD-komp, že jo, prostě teda a je to nic jiného, nežli třeba hypotyreóza nebo vůbec člověk, který má 35 akci. To je takový to paušalizování vlastně celého problému. Krvetvorný systém, větší inklinace vlastně k tromboembolismu ve stáří na základě těchto změn a pohybový aparát, to víme všichni. Prostě k tomu dochází bohužel i v mladším věku, je to stravovacími zvyklostmi a vůbec dále potom sarkopenie, která je tak limitující ve stáří i s ohledem na rychlejší rekonvalescenci, kdy dochází vlastně ke změnám svalové hmoty a kvality svalové tkáně, která souvisí a je multifaktoriální. To znamená, bude souviset nepochybně i s tím, protože ve své poradně dlouhověkých pacientů vídám 90-letá, víceletá, už mě nebaví ani se ptá, protože vždycky slyším stejnou odpověď, že to jsou členové Sokola. To znamená, že to jsou všichni prostě, kteří byli od mládí vlastně zvyklí zapojovat svoji fyzickou zdatnost nějakým způsobem, byť i malým, protože oni vlastně nějaký velký sportovci ani nebyli. Ke svalovému úbytku dochází vlastně od mládí do počátku stáří a dále a velký podíl na oddálení involučních změn svalu bude mít pravděpodobně výživa a přiměřená svalová aktivita. Změny CNS bohužel prostě nyní dochází vlastně k nahromadění nebo k stále se zvyšujícím případům neurodegenerativních onemocnění. Mluvme opatrně, protože demence vlastně a definice vlastně neurodegenerace je tak křehká. Myslím si, že pak, když neznáme příčinu, tak by bylo radši vhodnější mluvit o neurodegeneraci jako takové, kdy vlastně tkáň kvalitní, funkční, mozková tkáň je nahrazována za určitých podmínek a já se obávám, že hodně bude souviset s poruchami mikrocirkulace a kdy nastanou vlastně změny i v metabolismu a to je jedna z platform, kde bychom měli více spolupracovat i v oblasti, jak se říká, výzkumu. Kožní změny, pakliže mám brát kůži jako vstupní bránu imunity, tak je to velké mínus, když dochází ke změnám jako stenčení kůže a podobně, prostě kvality. A smyslové orgány, tak to už vídáme vlastně my, střední věk, že vlastně už to není takové, jako by to mělo být a dochází ke stárnutí, ať už v oblasti čočky nebo sluchu a podobně.
Jak tedy charakterizovat geriatrického pacienta? Oproti dřívějším definicím si myslím, že tato je komplexnější. Geriatrický pacient může být definován jako člověk vyššího věku, u něhož involuční a chorobné změny ovlivňují natolik funkční stav a schopnosti, že dochází k jeho zhoršení, k adaptability regulačních mechanismů a toleranci k zátěži. Takže my jsme si jako geriatři vzali tu těžší skupinu vlastně a musíme říci, že ta první skupina, to jsou jedinci s výbornou výkonností, kteří nemají téměř žádné onemocnění, jsou aktivní v práci, že jo, prostě a tak dále, tak o ty se nemusíme starat, leda v prevenci, poučit je o preventivních opatřeních. Druhá skupina jsou nezávislí seniori, to jsou ti, kteří onemocní, ale velice rychle, protože jsou to zdatní jedinci, se z toho dostávají. A třetí skupina, to je ta skupina našeho vlastně předmětu zájmu, to znamená jedinci s chronickým rizikem pádu, zhoršením kognitivních schopností, mírný až střední stupeň demence, psychická labilita, depresivita s nestabilním stavem, při onemocnění kardiovaskulárního aparátu, prostě chronicky dispenzarizovaní pacienti. To znamená, to jsou pacienti, kteří mají svá chronická onemocnění a s těmi zestárnou, až jsou handicapováni dalšími a dalšími faktory. Tak to jsou ti, kteří by mohli profitovat z naší péče, to znamená komplexního pohledu. Stařecká křehkost je, mně se daleko více líbí tento název, než vlastně stařec, že jo, a tak dále, křehký jedinec, protože to je takové hezčí, je to z anglického frailty ovšem, není to, že by byla křehkost, ale rizikovost vlastně představuje rizikovost, která je daná již samotnými fyziologickými změnami, proto jsem mluvila v úvodu o těch involučních změnách, jednotlivých orgánů ve stáří a dále následnou dekondicí. Ty uplatňující se faktory jsou snížení svalové síly, pevnosti kosti, kloubní pohyblivosti, výkonnosti ostatních orgánů, například kardiovaskulárního aparátu nebo funkce CNS, dále poruchou pohybové koordinace, poruchou homeostázy a celkovým zhoršením zdravotního stavu. Závisí jednak na genetické predispozici, dále na prevenci, jak ten člověk je vlastně obeznámen o rizicích, které ho mohou potkat a vyhnout se tomu, a pohybové aktivitě a psychické zdatnosti. Čili prevence ve znalosti těch rizikových faktorů. Jak vypadá klinika takového křehkého jedince? Tak je to diskoordinace pohybu, změna postoje, nechutenství, hubnutí s malnutricí, senzorické deficity, poruchy paměti, apatie, imunodeficit s recidivujícími infekty, chronická bolest, únava při běžných denních činnostech, ubývání spontaneity, variability, hypomobilita, omezování pohybových aktivit, psychomotorické zpomalení, dekondice, úbytek svalové hmoty a síly v podobě sarkopenie, pokles tolerance, tělesné a psychické zátěže a instabilita spády. Faktory, které to ovlivňují, tak je to jedna genetická predispozice, involuční změny, chorobné procesy, multimorbidita, nežádoucí účinky léku, kognitivní deficit. Já osobně si myslím, že ty léky tam hrajou velkou roli, protože když si vezmu pacienta, který běžně chodí ke mně do poradny, tak to je vždycky celý batoh léku, který vybalí prostě a to ještě nevíme o lécích, které si volně koupí v lékárně. A do toho se přimísí také to, že vlastně jsou nyní zaměňovány vlastně léky za jiné druhy léku a ti pacienti s poruchou kognice to vůbec nevědí rozlišit a berou nám 2-3 léky stejného, od stejné skupiny, což si myslím, že je tristní. My letos budeme mít kongres geriatrický vlastně v Hradci Králové a já tam zvu lékárníky za tímto účelem, protože už prostě je to tak tristní, co já vídám v ambulancích, že si myslím, že nejenom, že to je neetické, ale že to nanejvýš poškozuje toho jedince.
Dále potom je tam důsledky pohybové inaktivity, malnutrice, na kterou se stále málo myslí. Já osobně si myslím, že to, co děláme špatně, je i forma, jakou vyživujeme ty pacienty. Donášková služba, která má v igelitových obalech šedo-béžovou barvu jídla, to si myslím, že není zrovna estetický vlastně zážitek, prožitek pro toho seniora. Já rozhodně, kdybych chtěla zestárnout, tak chci mít prožitek, jak chuťový, tak tedy estetický. A myslím si, že všichni, jak tady sedíme, bychom s tím mohli jedině souhlasit. A já jenom tak na vzpruhu musím říct, že humorný příběh nedávno, když jsem vlastně přišel pán s demencí vlastně v doprovodu své dcery a dcera říká, no víte, on to tatínek tak krásně vystihnul, protože oni mu přinesli to jídlo, že jo, v tom igelitu a on se na to kouká, kouknul se takhle nahoru a povídá, no tak víte co, tak to už jsme teda, vidíš to, Máňo, tak už je to tady, už je tady zase válka. Jo. Takže to je přesně ono, co prostě teda bychom neměli, k tomu bychom nikdy neměli přispět. Geriatrické syndromy, když se na ně podíváme, tak vlastně pramení z toho, co už jsem předtím říkala, k jednotlivým. Syndrom hypomobility, co se týče příčiny vlastně, tak je to v pohybovém diskomfortu, ztrátě motivace k pohybu, dále ubývání pohybové spontaneity, depresivita, kognitivní deficit. Na deprese se vůbec málo myslí. Když přijde pacient a je apatický, tak se hledá kterákoliv jiná příčina, jenom se ho nezeptáme, jestli převládá smutek nebo radost ze života. To je jednoduché, nemusíme dělat ani škálu deprese a dostaneme to z něj velice rychle. Kognitivní deficit, nežádoucí účinky léku, úzkost, strach, senzorický deficit, bolest muskuloskeletální, pohybová omezení a poruchy motoriky, únava, dekondice, myopatie a imperativní mikce, defekace, která velice limituje toho člověka i v pohybu. Syndrom hypomobility, prevence a léčba. Tak motivace seniora je určitě velice důležitá. Vůbec zeptat se ho na to, co vlastně je příčinou. My se málo ptáme stále na příčinu vlastně onemocnění našich pacientů. Fyzioterapie, volba vhodných pomůcek k pohybu. Když vidím, jak se potácejí prostě a vlastně potýkají s těmi francouzskými holemi a v Rakousku potom, když vidíme, že vlastně používají ty krásné hole na tu chůzi, že jo, vlastně a tak dále. To je, jak se říká, estetičtější a udělá to možná stejný efekt a ještě si u toho neodřou lokty a neudělají si prostě nějaké blokády hrudní páteře. Řešení sarkopenie, nutriční podpora, farmakoterapie. Málo se ptáme na to, jak se náš pacient stravuje. To znamená, stále více musíme dbát na to, aby co teda vlastně, kdo vám vaří a tak dále, protože vídáme, že vlastně ty partneři do poslední chvíle drží svou roli, rodinnou roli, že budou vařit tomu svému partnerovi za každou cenu a už to není ani pestré, ani chutné, prostě je to nekvalitní. To znamená, že včas jim říct o všech našich výhodách dosavadního systému, to znamená zatím ještě tedy výhodách. Krátké 10-minutové cviky proti přetížení a poškození atrofovaných svalů. To je přesně ono, co by stačilo denně. Syndrom dekondice, pokles vytrvalostní zdatnosti, důsledek závažné hypomobility a dlouhodobé imobility. Obvykle činnosti překračují 70% maximální aerobní kapacity. Objevuje se dušnost, únava, pocení, palpitace. Samozřejmě musíme odlišit i jiné choroby, jako ischemickou chorobu srdeční, arytmickou, městnavou, hypotyreózu, tyreopatii, působení třeba beta-blokátorů a jiných léků. Terapie, zvýšení kondice procházkami, rekondiční programy a podobně. Toho by se mohli účastnit i třeba studenti. Nejenom pečovatelská služba, ale já vím, že asi před 5 lety jsem zapojila študáky. Místo toho, aby seděli u pokladny v Tesku, tak jsem je zapojila do aktivity kolem péče o demence a péče vlastně o seniory. A musím říct, že to mělo velký úspěch, protože se nám aktivizovali starší. Většinou to byly pánové, přitom když byly studentky, tak ožili. A mnohde došlo ke zlepšení jejich vlastně kognitivních schopností. Osvěžení prostě v tomto směru je významné.
Sarkopenie s involucí související, multikauzálně podmíněná, úbytek svalové hmoty, svalové síly, kdy dochází k úbytku 1,5 kg, netukové, především svalové hmoty za dekádu od středního věku. To není příliš moc pozbudivé, ale dá se proto něco udělat už jenom tím, že začneme být, jak se říká, aktivní. Příčina je v pohybové inaktivitě, poškození svalů volnými radikály, které poškozují všechno, natož pak svaly, atrofie svalstva v důsledku zániku nervových vláken, převaha myostatinu, zvýšená apoptóza myocytů, genetická predispozice, chronické zánětlivá onemocnění, deficit vitamínu D, tolik diskutovaný poslední dobou, chronický alkoholismus, chorobné změny ve stáří jako hypoxie, myopatie a vliv léku, již zmiňovaný. Klinický obraz, snížená výkonnost dolních končetin, zpomalení a znejistění chůze, riziko instability a pádu, snížení výkonnosti, zhoršení odkašlání, potom následné i tolik diskutované tedy infekty, závažná sarkopenie, je snížení kreatininu v séru, zvážení kastrace dokonce se mluví a prevence pohybové aktivity, výživa s dostatkem vitamínu D. Syndrom anorexie a malnutrice, tak jednak je centrální etiologie, to znamená tvorba anorektických cytokinů při subklinickém zánětu a chronickém prozánětlivém stavu, změna motility gastrointestinálního traktu, která je v důsledku toho, že ten člověk se méně pohybuje, je zpomalená. Staří lidé více při příjmu potravy jsou závislí na vnějších vlivech, byť i třeba těch estetických. Energetický příjem ve stáří je snížen, ale nemusí o 30% až někdy. Syndrom anorexie a malnutrice, co se týče příčiny, tak dysfunkce serotoninového systému v mozku, anorektický efekt cytokinu, mizí pocit hladu, je tam větší pocit naplnění toho žaludku, depresivita, demence, psychosomatická dekompenzace, smyslové deficity, nežádoucí účinek léku, ani se nedivím, protože když je jich více jak 10, tak to samozřejmě nemůže mít nikdo chuť k jídlu a poruchy motility gastrointestinálního traktu. Diferenciálně diagnosticky zase musíme odlišit nádorová onemocnění, zánětlivá nebo metabolická jako hypertyreóza, jaterní cirhóza a potom i kardiovaskulární nebo potom ta vlastně psychická, to znamená poruchy chování jako demence, alkoholismus a samozřejmě i sociální jako chudoba, že nemají na to, aby vlastně, protože při těch stále se zvyšujících nájmech ani na to nemůžou mít. Když se zeptáme těch lidí, proč vlastně k tomu dochází, tak i tento faktor se objevuje. Léčba tak ta je všem známá, buď to jsou to sipingy, nebo prostě tady potom parenterální výživa. Velice nám v tom pomáhají i domácí agentury, protože dnešní trend vlastně toho pacienta není v zařízeních, ale v domácím prostředí, takže domácí agentury nám velice pomáhají. Jsou to sestřičky z odděleních většinou, kterým můžeme svěřit vlastně i tu parenterální výživu. Disabilita a nutrice. Tak za nejzdravější způsob stravy vlastně je považována středomořská strava. A teď je řada studií, které se zabývají vlastně vlivem na jednak na úmrtnost, kdy je pozorovánější výskyt úmrtnosti, snížení výskytu kardiovaskulárních chorob, rakoviny, snížení výskyt Parkinsonovy choroby a dokonce i Alzheimerovy choroby, mozkových příhod a podobně. Nižší riziko metabolického syndromu a menší změny krevního tlaku dokonce. Dále jsou studie, kde jsou studovány vlastně výkonnost, snížená pohyblivost, pády v souvislosti se suplementy, s nedostatkem vitamínu D, nízká hladina vitamínu E spojená se sníženou svalovou sílou a výkonností, nízké hladiny karotenoidů jako rizikový faktor křehkosti s postižením chůze, souvislost mezi snížením svalové síly a nedostatkem třeba selenu, sarkopenie, ukazatel propojení výživy a funkčního propojení u starších pacientů od 70 let pokles svalové síly o 1% za rok. Takže
dále dostatek vitaminů a stopových prvků v potravě, rovnováha mezi oxidační stránkou a endogenními antioxidanty a volnými radikály. To všechno je sice probíráno, ale chybí vlastně studie zkoumající stravovací zvyklosti, vliv dopadu stravy na pokles fyzické výkonnosti u starší populace. Dále jsou diskutovány i množství vlastně suplementů, o jaké by se vlastně jednalo. Ví se, že prakticky jejich nedostatek způsobuje to či ono, ale jaké množství vlastně, jestli normální dávky nebo megadávky. Například u selenu jsem vlastně nedávno četla studii, která byla prováděna u vlastně nádorových onemocnění a většinou u prostaty, střevo, tam myslím bylo štítná žláza, že vlastně 200 mikrogramů selenu je jakousi prevencí i vůči metastázám a byly zaznamenány menší progrese nádorových onemocnění. Dále potom studie vliv různých zánětlivých ukazatelů a stravy, studium zdravého životního stylu na výživu, zabývající se sarkopenií a výživou. Samozřejmě s tím, s nedostatečnou stravou jsou spojeny infekční onemocnění, předoperační příprava, kde je to ohromně důležité toho člověka ve stáří připravit, když je malnutriční, a teď jsme dokonce prosadili při vlastně u praktických lékařů výživu jako totální protein albumin, aspoň prostě teda udělat jako součást předoperačních vyšetření. Onkologická onemocnění, chemoterapie, ozáření, kde se také nemyslí moc na to a myslím si, že vynaložené prostředky na cytostatickou léčbu, které sahají do milionů, vlastně potom v mezidobí, kdy ten člověk čeká vlastně na další kůry, není dostatečně sledován a dostatečně vnímán. Vlastně já už budu končit. Potom je to dále syndrom instability, spády, o kterých jsem mluvila, které tolik handicapují a jsou dány vlastně všemi předchozími vlastně faktory, které vlastně jsme. Již definovali nějakým způsobem. Pády vůbec jsou velký problém ve stáří a samozřejmě potom léčení jejich může končit až emboliemi anebo prostě vůbec smrtí. Péče o hydrataci, co tedy spatřovat, v čem spatřovat kvalitu péče ve stáří? Jednak péče o hydrataci, péče o výživu, potom úspěch léčby, soběstačnost pacienta jednoznačně. Nechceme, my totiž nedokážeme vylečit toho pacienta. A myslím si, že nejdůležitější je ze všeho jeho soběstačnost, zlepšení psychického nebo tělesného komfortu a zabránění takzvané sociální smrti, abychom vlastně plnili své společenské role do posledního dechu. Medicína totiž neumí zabránit stárnutí, ale může zabezpečit jeho důstojnost a jeho kvalitu. A ty poslední týdny mohou být prožity vlastně v celkovém komfortu a bez bolestí. A to si myslím, že by měla být nejdůležitější role vlastně nás, geriatrů a vůbec všech zdravotníků, abychom se mohli radovat z takovéhoto pohledu na naše seniory a vlastně i takového. A tohle je, myslím, přehnané, ale je to dost možné i tak. A toto vídáme velice často. A já bych se s vámi rozloučila.